To mi povedlo, tyjo. Přímo Stormraiser. Mi líbí, jak Akalit permarum je bot. Come on! CDR. Holy shit. Balance. Balanced. Aší. Nechci jí říkat, ale... Better jungler wins. 16-5. Dva fire drakey. To je blows. Hrobu mě málem zastřelila. Ej, no a teď mi porovnejte, jak já hraju, když mám, když streamu s kamerou. A když, a jak streamu teďka. Teda bez kamery. No. To je free kill, ale... Já mám pocit, že jsem dostal, že dostávám gank. Jo. Hej kámo, to mě poli prdel, vole, jsem nezabanoval Kamil nebo co, rpíčí. Man, ale vole, poli mi prdel, kurva, už tímhle. On failnul skok, ty vole, zase. Aha, furt failuje skoky. A teď to na intil. Kámo, on failnul dva skoky na topu. Ale já neumím stunovat. Mně to prostě nefunguje. Mně to nefunguje stunovat. To je nějak zabugovaný. A kanony mi, čete, kanony mi dávají dvojitou nebo nedávají? Nechceš free kill na tom? Forkím, ale nemám ještě tu. Pohoda. Cítně zmrdá.
Já vemu prostě my dvě šakní, jak kdyby vole to ne. Padej do piči. A, to je blbý. A. Ale já dám multi. Sice je to zbytečný. Sleduj věš, jo? Bam. 450, bam, 450, bam. A teď bej na nic, vole. Bye bye. A ty jde. Tref ho. Tref ho. Něčím. Vydrž, já tam flashnu asi. Počkej, já mám Glorious. A. Aha. Tady, že na mě nedá štít ani tornádo. Mr. Tuším dešuje do Fiddlesticka. Nemám pití. Můj auto taky nesmrtný. Insane. Auto atakoval nebo? Jo. Please, free kill. A to bacha na to. Já potřebuji, aby můj tým něco dělal. Hej, proč mi to všeho všichni flashujou, vole? Ale vole, další takovej. 20 flashů, dej mějte. A, tak jo. A. Kurva. Potřebuji si šetřit účko na někoho důležitějšího, ale. Třeba na tady tohohle čápka, který mě málem zabije. Aha. Tak já nevím kam dřív, ty vole. A bot. Tady toto. 10 milionů, 100 milionů. To jsme prohráli, podle mě. Pushni ho away. To je jedno, jsme. Ne, já ho zautím. A ještě to, vole. Moc to neumím, ale... What? Ready, vole. Ale kurva. Nemá flash. Utíkej. Nemám ultinu ještě. 3 sekundy. No, bye bye. Aatrox je balance champ. Mi dá autoatakem 1000 damage. Aby mohl zaultit. A tak ne no. Kane je KD player. To jsme mohli ještě vyhrát, kdyby Kane ne KD je no. A. A. Elise. A ona to finishne. O! Ale je, žijem. Ještě furt žijem. Je to ready. A myslel jsem všechny spely krom ultimátky a zabil jsem je. Dostal IKáčko. A, skoro. A, Jane? Ne, oni mají Riven a to. Tak. A kdybych nebyl tak k hovnu. Jo, přesně ne.